Čau, já vás vítám u dalšího videa a dneska tady máme hru, která se jmenuje The Tomorrow Children, což vyšlo na PS-ko pár dní nazpátek a v budoucnu to bude free-to-play hra. Je to takový strašně zajímavý, sám jsem to z gameplayu absolutně nepochopil, tak doufám, že to pochopíme teď, co to budeme hrát. OK, tohle jsme my. A teď už jakoby hrajem, a já vůbec nevím, co mám dělat, jsem holka, jsem karkulka, kámo, karkulka, mám velký, strašný styl, jako Fimfarum, kámo, úplně brutálně, co to je tady za teleku? Televize. We meet again, or perhaps you don't remember. Dobrý. Hej, máme krabičku, dostal jsem transceiver. Co to je, kámo? What the fuck? OK. Dwight is a mysterious place. There is still much to explore or something. I don't know, suka blíjet ražby. Co jsem dostal? Dostal jsem krumpáč. Komrád z pickaxe, tak to je nejdál, kámo. Ne, chci ho, úplně nejvíc. Já vím, že tady se dá kutit jako v Minecraftu. A let's go, baby. Let's go, kupem, pěkně, kupem. Tak, rozkopej toho hajzla. Ty vole, trvá to ale, kámo. Jsem čekal, že to bude rychlejší. Nice. It's pretty good. What is this? Můžu s tím kecat? Ukaž světilko, jsem zrovna jak baby. Oh, to vypadá hrozně hezky. To vypadá rozhezky. Kam mám kopat? Na druhou stranu? Nebo sem? Já si to... Ne, to jsem nechtěl. Položím, tak. A teď si vemem ten pickaxe. Tak, nice. Takhle to funguje. To je dobrý. Zatím mě to baví. Ta hra má být free to play časem. Teď stojí, myslím, 500. Dostanete ještě nějaký kredity dovnitř, prostě zatím je to Early Access, což nechápu, protože Sony byl proti Early Accessu a proto nechtěli vydat Ark na PS4, ale najednou jim Early Access nevadí a prostě máme tady Tomorrow Children. Nechápu Sony, vole, nad čím přemýšlí, co to je tady? What the fuck? Co to je, kámo? Bednička! Notification. Flare acquired, máme flare, super. Open. I saw a flare. I don't need flare right now. I'm going to explore the void. Já vím, že tohle je něco jakoby hrozně i komunitní hra. Mám jít dokola, vole? Že tohle je i hodně komunitní hraní, že tady prostě pak nějak stavíte město prostě s těma lidma. A když dovržíte nějak 500 lidí, tak prostě, hele, showl máme. Tak to město už je město prostě. Tak jdeme tam, kam jsme měli jít. Ať máme hotový tutoriál. Wow. Put down, telko, co mi řekneš? Komrad. Have you found any mate? Nenašel. Aha, tak funguje rychlejší, ale já potřebuji najít železo. Vůbec někde, kámo, ale. Tam nahoře je železo. Počkej, můžu skákat, jsem cripple, vole. Jsem postižený dement? Nebo jako co je? Já jsem fakt cripple, kámo. Já můžu skákat tu týry, mě to nenapadlo. Dej kopem. OK, máme železo nějaký, vykopeme ještě. Takže máme dost. Tak. Ale. Tak a mám to vynést ven. Ale já vidím úplnou piču. Nice. Tak. Máme jedno železo. Speak. Seems as I thought you found resources. Yes, I found it. To mluvíš skrz tohle, kámo. Hej, dyť. Ne, já jsem to nes. Ten cripple mi čornul, kámo. Proč mám? Jo, aha. Boje, už to chápu. Já mám tímhle a já nemůžu být dlouho ve tmě, vole. Taky ústý. Tímhle můžu brát ty žlízka.
nebo ne? Tak. Tak. Už mi tam nevejde? A jdeme to odnést a možná už se dostaneme z tutoriálu pryč. Tak dáme si svítilko do batohu a jdeme ven. Inventář máme, tady je nějaký, nevím vole, co to je. Storage. Depozit. Co teď? What the fuck, kámo? To zase zmizlo. Co teď ale? Proč mi to furt ukazuje? Můžu s tebou kecat? Tak, yes, that's the way. This is just start of your duties. In our nation, there are three kinds of citizens. The Megre Polar type, the Borgoise, who have toiled in service to our land, and the Borgoise residenti, who have earned a home and true patriots. Pičo, já jsem Rusák. Void TV. Suka blíječ. Je song jak kreten. Manual for illustrations. Your new home. Your own home. Tady právě, takhle jsme nějak ve městě a stavíme si prostě město. A já nevím, jak to funguje zatím, kámo, vůbec. Já doufám, že tady nebudou žádný mikrotransakce nebo něco takového. Teď teda, v téhle verzi. V té free to play je jasný, že budou nějaký mikrotransakce, ale teď by být nemuseli, ještě by být nemuseli. Komrade, kamo, ten nejvíc. Int. Tak, jdeme do města asi. A dostal jsem papíry, jsem Adenas! Tak se jmenuju, ale vy si mě stejně nebudete moc přidat na PSku, takže to ani neskoušíte, já to mám vyplý. Sorry, já tady nechci mít prostě lidi, který neznám. Tak, máme papíry? You've received a Borgoise papers, this resident construction right to vote in mayoral elections. Right to craft at full range of items at workbench, right to purchase higher quality tools at kiosk. Nice, takže jsme... You have received a residence voucher. You can now build a residence in the town of your choice. You've received Eagle Corp jetpack as Borgoise pack purchase bonus. You've received a minor gear as Borgoise papers purchase bonus. To jsou ty bonusy, co jsem dostal prakticky k tomu, že jsem si tu hru koupil teď. Asi teda. Přeci mi stejkuje. O, já musím mít licenci i na střelnou zbraň třeba, jo, kámo. Tak to jo, ono musíš mít licenci i na tool? To je dobrý. Level 1 tool license acquired. Protože pak by mohly být třeba problémky s tím, nevím, jak to tady funguje vůbec. You've received engineer outfit as level 1 tool license purchase. Tak to není ten bonus za to, že jsem si to předobjednal. To asi dostanu až někdy jindy. Co ještě v obleče, kámo, já chci ještě v oblečky. O, zelený arms license purchase bonus. Tak. Proč to furt ukazuje, co mám otevřít inventář? Já vím, jak inventář funguje. Bude. Co s tím jetpackem? Ah! Tak to jo, kámo. To je boží. Nechci ho, ale. Sundej ho! Tak, počkej, tady bylo něco. Praise. Yay. Yay. Oh my goden. Oh my goden. Sednu si, tak. Pohapkáme tady a budeme sedět. Tak, co to tady vylezlo? To je metro, ne? Jdeme do metra. Nebo co to je, vole? Speak. Shrňme si to, co mi teď říkal týpek. lidstvo je zaútočeno, prostě útočí na lidstvo velký příšery, což jsem viděl na videu, je to boží jak kreten bojovat s těma příšerama, to je úplně totálně top. A prostě my ve městě budeme dávat třeba 3 resources do toho storage, jak jsme teďkon zdali, tak prostě pomáháme tomu městu, aby se prostě vybudovalo proti těm příšerám, aby jsme prostě mohli bojovat. Takže teď myslím, že jdeme do prvního města. Což nám hodí do nějakého města, který už asi funguje na začátku, prostě nevím, jak to funguje, ale měli by tu být jiný hráči, podle toho, co jsem chápal. Metro. Direktor Dilian Sukablieť. Tak. Dojeli jsme? Trophy earned. Welcome to tomorrow. Daily diligence bonus. 18 ration coupon jsme dostali. Tak. Co jsme dostali?
Toto Diligence bonus, Eagle Core Pickaxe. To jsou možná ty věci, co je za ten bonus. Že jsem si to jakoby koupil teď. Nevím. Tak, hele. My jsme ve městě. Co to je? Jo, my máme bodík na update nějaký. Co si upgrade, nechci agility. Dexterity. Skill, dig faster. Berem. Tak. Tak to jo, kámo, tak tohle je moc. Tohle bude složit jak kreten. Ale vypadá to hrozně hezky. Co mi furt voláš? Tamhle mrtvá velká příčera, mám pocit, že to je ona. Prostě tady na nás budou... Jsi kretin? Co to bylo? Co to je? Apparel shop. Tady hlavně musíme být i v lajně, to je v píči. Nemám prachy, sorry. Prostě já co jsem viděl na videu, tak když jsem viděl i nějaký jakoby gameplay z toho, tak lidi tam museli stát normálně v řadě, když něco chtěli vyřešit, to bylo super svý. Co je tohle? Hello. Co to je? Tone information, je nás tu 437. Je 9 hodin ráno, 10, neprší. Kámo. Nemusí, co se děje. Co to je? Jo, to je to, co jsme viděli už. Já potřebuji najít... Je to Tom Nazvia Jesia Izvark. Ona podvorka ugrozí okrom... Tohle je. Kámo. Já vůbec nevím, co mám dělat. Oh, monstrum! No je voltovat? Worksheet. Visited New Town, Bankrupt, Dead Plus. A tak my jsme dostali prachy teďkonc teda. OK. Tohle bylo. Ministry of Labor, super, tak sem jsme měli jít. A teď? The Void Underground? Ne, tam ne. Tam odsaď jsme přišli. Tady je storage, tohle. Tohle je loading area. Tohle je bus stop. Jo, my můžeme někam jet a jít těžit. Ale bus tady není. Co je? Jede busík! Já se jdu projet. Já chci někam jet do hajzlu. Tohle město není pěkný. Je tady 437 lidí, potřebujeme 500, aby to bylo město. Tak šup. Come on, autobus. Čekám na tebe. Ah, je tady. The bus has arrived. The state-run bus travels regularly between towns and island carrying diligent comrades to work. It is the safest way to cross the void and transport. Tak my můžeme projít. Jakoby ten bus nás veze a my můžeme projít i normálně bez busu? Já chci, kámo, já chci jít do hajzlu. Jsem v busu. Musím můžit kameru. Nice. Ah, týpek jde se mnou. Let's go, baby. Počkej, já se podívám do nastavení, co tady všechno je vůbec. Vibration, kamera, request. Okay. Už vidím, ale co mám aspoň za úkol. Nice! Tak už jedeme do jiného města. Super. Co to tady máme? Tamhle mrtvej, nějaký velký hajzl. A tady to? Co to je, kámo? Co to je? Ne, tak sem jedem. Aha. Ne, hovno. Jo, tady je bus stop. OK. Jak mají ty jetpacky? Co to tady chodí velkýho? Já slyším perány jak kreten. Oh, tamhle vzadu to monstrum! Čum na něj, kámo. Já prostě vemu nějaký tři resursy s Adamy do města, to je můj úkol. Tam je nějaká zvíře. A schody!
Já nevím, jestli se mi to dává, ale... Hej, co mi to utíká dole za budíky? Mě tam utíká nějaký body, já nevím, jak... To mi nedává žádný resources, tohle. Jak to hovado tam velký, ty vole. Hele, babuška. You found a matrioška doll. Babuška! Chci. Nice. Hele, tamhle kope někdo. Nejmít nemůžu. Já jsem nechtěl do piči. Jak týpek to rozkope, ale nevíme to, ne? Co to jako je? Cigoš! Sebral. A tady něco rozkopem, kámo. Já jsem mám rychlej ten krumpáč z toho, že jsem si to předobjednal. Nebo koupil dopředu. Tak. Já už více resources neunesu, takže já prakticky můžu jít naspátek, protože mám plno. Takže... jdeme najít bus. To je tak hezká hra, kámo. Boží. Sem to mám odnést? To je ono? Co mám dělat? Já se v tom vůbec nevyznám. Ale je to boží. Baví mě to, je to boží, ale já se to nevyznám. Já už jsem splnil úkol. Já jsem nakopal 3 věci, které jsou moje. Takže teď je odnesu do storage ve městě a je to hotový. Ale jestli se v té hře nevyznáte stejně jako já, tak myslím si, že není problém, protože já to absolutně nechápu. Tamhle, vole, chodí Godzilla, vole. Ten svět je prostě rovnej. Já přicházím o prachy, vůbec nevím proč. Vůbec nevím, co to je. Furt přicházím o nějaký kredity, vole, co se stane, že o ně přijde? Co bojím? Tam lezou nějaký hovna! Čum! Tamhle leze nějaký hovno. Nějaký pavouci skurvený. Oh, to je humáč. Fuj, co to je, kámo, kam jdem? Já chci jít domů, vole. Hej, kam mě to veze, já chci domů, ne za pavouka. Fuj, to je Kentus. Tak jdeme kopat dál? Jsem vykopal. Co tady? Nechci sem, kámo, já chci jít domů. Tady bejt nechci, já chci domů. Já chci zpátky do velkého města, já bych tam mohl dojít pěšky, ale ty příšery. My můžou něco udělat, asi nejspíš, ty vole, tamhle zadu, prostě to čum na ně. To je úplně humáček, tam prostě chodí kolem. Projeď ho, zbrda. Tak ne. To je hustý jak zmrt. Ten mazec. Jak prostě v pohodě kolem nich prostě jezdíme, pe. Já don't give a shit, já jsem bus driver, mě je to úplně jedno. Takhle nějak to funguje. Je mu to úplně uprdele. Sorry, vyp se mi foťák tak, už mám 3 věci, dojeli jsme sem, tady mi vypadly a teď jdu dát do storage a nevím, kde jsou kam. Hlavně nevím, co to je za věci, ty zelený, tady ty. Sem bych to měl dát, myslím. Depozit. Nice. Tak. Splnili jsme první quest. Excellent. Keep working like that and you'll be a valued member of society in no time. Observe your comrades and mimic their diligence. As a reward I've sent you a weapon and a rare memorial medal. Try medals in the vending machines in town. I think you'll be pleasant surprised. Okay? Dostal jsem... Tady? Vojtka vending machines, kámo. Shotgun, oh boy. Jo, my jsme to už neunesli. Oh, já mám shotgun, kámo.
nice. To je boží. No nic, hele. Nechci tohle. Ale já chci tady. Co je? Pust mě, když jsem si zaplatil toho, vole. Co je, kámo? Já jsem se prostě dostal do vězení. Co to je? Možná jak jsem vystřelil. Worksheet. Nice, tak ono se takhle počítá za všechno, jo. Nice. Nice, tak jsme dostali nějaký prachy. Hele, tak já se s váma tady rozloučím, myslím. Ukázal jsem vám část téhle hry, jak to vlastně funguje a jak se v tom prakticky taky nevyznám. Ale baví mě to. Určitě budu toho zkoušet hrát dál, prostě nějak se naučit, jak tahle hra vůbec funguje a co to je vůbec. A chtěl bych si postavit baráček. Kámo, co? Já nevím, co dělám. Co to je? Já vůbec nevím, čemu to bylo. Ale dostal jsem prašky za to. Já jsem generoval 137 kW. A if the town runs out of power, a blackout will occur. Nice, takže my musíme i takhle pomáhat, aby to město mělo elektrinu. Tak to je skurveně dobrý. No nic, já se s vámi loučím, pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, odběr, sdílet tohle video a jestli chcete další tohle, hraje pouze na P4. Takže takhle jsem vám odpověděl na konci videa a já se s váma loučím a čau čau.